Řekneš nám, jak se jmenuješ, kolik je ti let a co nám zaspívá. Jirka Pozumek a je mi 6 let. 6 let. A to zaspívá? Kouzil. Kouzil, kouzil, bod, tak z hlavy si pouštím do oblace. Mám věc, já vidím dál, malo tak, abych nebyli pál. Ty víš, kouzíš, po kousku mají duše, já kouzím, když tajím zkušte. Když mám nad hlavou, píšem tou hlavou, šídla já to tak, nevěříš mi, je to tak, vezmu tě a vstám. Zde jsme jenom sami dva, sami dva, sami dva. No, teda to si zaslouží ten svítící meč, tak tady ho máš. Tady máš svítící meč. Měl jsi sbor, všim jsi si to? Tak pojď. Pojď další.